Ahoj, David, EU-runner. Je duben, Velikonoce a já mám dneska první horský běh v nadmořské výšce 1000 metrů nad mořem, teda jako první tento rok samozřejmě. No ale nejdřív se chci vrátit, co jsem se dozvěděl ve výživové poradně, kde jsem byl před pár dny. Takže ku podivu dvě zprávy, jedna špatná, druhá dobrá. Ta špatná, že jsem těch posledních pár týdnů hubnul pravděpodobně spíš svalovou hmotu než tuky. A to proto, že jsem měl málo bílkovin. Dobrá zpráva tady je ta, že výživová poradna patřila společnosti Zdravé stravování, která zároveň rozváží i krabičkovou dietu. A já jsem se s nima dohodl, že celý duben budu zkoušet jejich krabičky, který mi přesně vyváží podle toho, co nutričně potřebuju. Bude tam odpovídající množství kalorií, bílkovin, všeho. No a na konci měsíce dubna bych měl být svalnatější, hubenější a celkově víc fit. Takže se na to moc těším, díky za tuhle příležitost. No a na konci tohohle videa uvidíte, nakolik se to povedlo. No, každopádně, dneska dlouhý horský běh, je tady nádherně. Běžím na Klínovec, zbývá mi nějakých 2,5 km, asi 200 metrů převýšení. Každopádně, Klínovec má pro mě význam proto, že před 5 lety jsem tady dokončil svůj 10denní běh, kdy jsem běžel z Pradědu až na Klínovec asi 530 km za 10 dní. No a k něčemu takovému bych se zase chtěl vrátit. Takže proto vlastně teďka trénuju, že jo. Vypadá to, že jsem na tom docela dobře. Mám za sebou asi 25 km v kopcích, nic mě nebolí a klidně bych si to dal ještě jednou. Ale nesmím to přehánět, protože za necelý týden mě čeká půlmaraton v Praze. A i když se mi asi nepodaří překonat ten rekord z Barcelony, tak bych se mu chtěl co nejvíc přiblížit. Takže musím ještě zregenerovat a nemůžu se teďka úplně vyšťavit. Další týden. Dneska mě čeká dlouhý běh. Něco přes 20 km. No a zítra, pokud to vyjde, tak bych si chtěl dát nějakých 30 nebo 40. Uvidíme, jak se s tím tělo popasuje. Ale musím se ještě vrátit k tomu pražskému půlmaratonu. A rovnou, nebudu to okecávat, rovnou řeknu, že to byl průšvih. Tempo jsem na začátku nastavil správně a prvních 10 km jsem běžel výborně, tempem 4.15, všechno fungovalo, ale potom mi najednou z nějakého důvodu začaly nesmyslně stoupat tepy nahoru, takže jsem běžel skoro u maxima a tělo ne a ne se rozběhnout, spíš jsem se zpomaloval. Takže půlmaraton nevyšel, celkový čas byl necelých 1.36, o 3,5 minuty horší než v Barceloně. Ale nebudu z toho v tuhle chvíli dělat žádný závěry, prostě to se stává. Mohlo to být vedrem, protože ten den bylo poprvé hodně sluneční počasí, bylo velký teplo. Mohlo to být nedostatečným odpočinkem, takže počkám na další závody, jak budu vypadat a uvidíme, podle toho uspůsobím trénink. Z minulého dílu vám dlužím ještě pár slov k tomu prstenu, který používám. Mám ho už zhruba měsíc a musím říct, že mě hodně baví. Je to v podstatě totéž jako chytrý hodinky, měří podobné hodnoty, ale on si vás načte během prvních 15 dnů a pak vám dává různý doporučení ohledně toho, aby se vám zkvalitnil prostě spánek, odpočinek, abyste si zlepšili trénink, takže mi dává různý doporučení, kdy mám jít trénovat, kdy naopak vůbec netrénovat, kdy si už nedávat kafe, kdy chodit do postele, kdy vstávat. A musím říct, že jsem podle něj celkem hodně změnil svoje chování a cítím se celkově líp. Jako, není to věc, kterou bych bezpodmínečně nutně potřeboval, ale je to fajn to mít. A já mám víc aplikací na různé sledování různých fyziologických metrik, porovnávám si to mezi sebou, baví mě to, takže pro mě je to zábava, já to mám rád. No, kdybyste chtěli prsten koupit, tak nejprve si načtěte podrobnou recenzi, kterou jsem zveřejnil na svých stránkách eurunner.eu. A potom můžete jít na ultrahuman.com a s kódem EURUNNER dostanete 10% slevu, ale záleží na vás. Není to něco, co byste potřebovali, ale je to něco, co vám do toho tréninku zase přidá další faktory a další prvky. Nakonec to dneska bude krásných 23 km. Nohy mě trošku bolej, ale není to nic hroznýho. Takže zítra zkusím pušnout tu 40. Člověk přece jenom má
má občas zkusit trénink, když je vyčerpaný, protože tím trénuje psychiku. Tak začne trénovat i psychiku, ne? Dneska to vypadá dobře, takže tu 40 vyzkouším, i když Garmin mi tvrdí, že bych měl odpočívat nějakých 56 hodin, ale uvidíme. Vždycky to můžu někde zkrátit a otočit obloukem zpátky domů. Dvacátý kilometr, jsem v Perštejně, tady si skočím na Radlera, na chvilku si odpočinu, ale nohy už mě bolej, ale myslím si, že tu 40 bych dneska měl dát. Třicátý pátý kilometr, domů tam mám ještě 5, no a vypadá to, že v pohodě. Jako samozřejmě nohy mě trošku bolí, ale není to zdaleka nic hroznýho a myslím si, že bych zvládl ještě třeba 10 nebo 15 kilometrů úplně v pohodě. Takže vypadá to, že jsem připravený na vícedenní běhy a příští měsíc bych si mohl zkusit nějaký 2-3denní běh. Uvidíme, co to udělá. Tento týden jsem toho moc neběhal, protože jsem byl ještě utahaný z té 40, ale hlavně jsem se chtěl trošku pošetřit, protože dneska za 15 minut mě začíná závod na 25 km s převýšením přes 800 metrů nebo okolo 800 metrů a bude to celkem náročný, takže jsem chtěl trošku zregenerovat. Nevím, jestli se to povedlo, ale kameru si sebou nevezmu, takže až cíli vám řeknu, jak to dopadlo všechno. Tak mám po závodě, běželo se mi nádherně, bylo krásný počasí, všechno fungovalo, výsledný tempo bylo nějakých 5,20 na kilometr, takže to nebylo vůbec špatný, no ale hlavně jsem na bedně, druhý místo v kategorii, takže super, povedlo se. No tak doufám, že už se mě to bude držet a že už to takhle bude fungovat pořád. Poslední týden, na začátku videa jsem vám sliboval, že vám ukážu, jak to dopadlo s těma krabičkama se zdravým stravováním. Tak když mi přivezli první dávku krabiček na první den, tak jsem z toho byl mírně zděšený, protože toho bylo tak dvojnásobek, co jsem zvyklý za den spořádat. Takže jsem byl i malinko nedůvěřivý, ale pustil jsem se do toho a zhruba po týdnu jsem měl půl kila dole. Takže jsem pochopil, že to není o množství, ale spíš o tom složení té stravy. No a od té doby každý týden zhruba půl kilo až kilo dolů. Takže v tuhle chvíli, po 3,5 týdnech, už jsem konečně na těch 86 kilech, co jsem si v lednu sliboval, že se tam dostanu. Takže hmotnost mám vyřešenou. No, ale každopádně, když tady vedle sebe dám fotky z dubna a z března, tak si myslím, že ten rozdíl je vidět. Takže pro mě to zafungovalo. Asi to nejlepší bylo, že jsem fakt nemusel sledovat ty makronutrienty, nemusel jsem si nic počítat a hlavně jsem se s těma jídlama nemusel připravovat. Takže díky moc společnosti zdravých stravování za tuhle příležitost. No a samozřejmě udělám samostatnou recenzi, ale pokud se vám nechce čekat, tak s kodem EURUNNER10 dostanete u společnosti zdravých stravování 10% slevu na první objednávku a potom na každou další s kodem EURUNNER5 5% slevu. Odkaz budete mít nahoře ve videu. V lednu jsem si předsevzal, že zhubnu 6 kg a to se mi teď povedlo, takže v tuhle chvíli už nemá smysl zaměřovat se na váhu a přesunu pozornost spíš na trénink, protože chci běhat ve vysokých horách, kopcích a to musím přizpůsobit trénink, začít víc trénovat kopce a nějak to víc vyladit, aby to fungovalo. Ale to už uvidíte v dalších videích, takže pro tohle video je to všechno. Díky moc za sledování. Nezapomeňte dát like, jestli se vám videa líbí, no a odebírat můj kanál. A už za měsíc u dalšího dílu. Takže zatím ahoj.